Cílem najít nahané ztracené sebevědomí. Úvodní třetina však vypovídala o něčem jiném. Ve druhé minutě našel Zima Martince a kladenský golman Hnilička měl betony poprvé v permanenci. V polovině páté minuty chyboval za vlastní klecí kladenský bek Libor Procházka. Zima se protáhl před branku a dorážka z hole bakuly znamenala vedení Hanáků 1-0. Kladno působilo nadále apaticky, po chybě kapitána Patery pálil Jurík. Dorážka Eichmana skončila offouz mimo branku. Ve 14. minutě sklidil potlesk ochozu touto samostatnou akcí zakončenou střelou z otočky olomoucký junior Broš. Sporé kladenské útoky končily rozpačitě a bez efektu. Tato pozice Josefa Zajíce před Sagašem byla v první 20. minutovce pro hostující útočníky typická. Co se musí změnit do druhé třetiny v taktice? No, já si myslím, že musíme agresivnější napadat, protože vlastně jsme měli snad jenom 3 střely na bránu a musíme vystřílet. No. Z druhé části uplynulo pouze 130 sekund, když útok olomouckých juniorů rozebral kladenskou obranu. Broš přihrál Tomajkovi, jeho backhand Hnilička ještě vyrazil, ale proti Kratěnově dorážce Podvíko byli již bezmocní. 2-0 pro Hanáky. Domácí euforie pokračovala při vyloučení Zajíce, zadržení vypál od modré Jiří Látal. V závaru před hostující brankou doraželi Jurík a Eichmann, ale kladenský golman vyratnou pomocí Kasíka Kotou zalehl. Zvrat do jednoznačného vývoje vnesl 5 sekund před koncem 30. minuty kladenský Hruchař, když při nájezdu 2-1 na dvakrát překonal Cagaše. Hosté jako mávnutím proutku ožili a po 5-minutovém vyloučení Poláka za vysokou hůl uzamkli olomoucké v jejich obrané třetině. Po akci Patery a Tona Cagaše zachránil, ale v 35. minutě proti Tonově bombě do horního rušku neměl sebemenší šanci, srovnáno na 2-2. Vy Kladno vlastně znáte z minulosti, jak na vás působí jako kolektiv? No tak i když tady hrajou sice zatím 2-2, ale myslím si, že na mě působí oproti loňské sezóně docela takovým unaveným dojmem, ale určitě mají dobrý mladý mužstvo a budou v tabulce stoupat vejš a vejš. V poslední třetině se začínalo prakticky znovu. Domácí suverenita se vytratila, hosté naopak působili jistějším dojmem. Z obou strany opatrné hry se vymykala tato biliardová akce Martince a Zimy, zápětí Jiří Látal pálil do kladenského golmana. 9 minut před koncem udeřilo nečekaně na druhé straně kluziště. Akci Patery a Martina Procházky zručil Ota Vejvoda a Kladno šlo poprvé do vedení. 2-3. Olomouc vyvinula tlak, ale nervozita v koncovce svazovala jim hráčům ruce. Po přihrávce Zimy neuspěl Brančík. Vyrovnáním neskončila ani super kombinace tria Broš, Kratěna, Tomajko. V zákonitě přišlo osvědčené nedáš dostaneš, necelé 2 minuty před závěrečnou sirenou našel Kasík Pateru, ten se na modré výtečně uvolnil a po čtvrté překonal Cagaše. A zklamaní olomoučtí fandové začali předčasně vyklízet hlediště. Je fakt, že Olomouc půl zápasu byla lepší, tahala za delší konec. My jsme, na nás trošku byla znáta cesta, to je taková naše zvláštnost, že ty cesty jsou znát, ale pak musím jako všem klukům dát pochvalu, že odvedli maximální výkon a toužené vítězství se dostavilo. Teď proti Litvinovu my nebudeme mít co ztratit, tak věřím, že hráči prostě budou v jiné psychické situaci a že budou chtět dokázat, že ty dva výsledky doma, že to byla jenom náhoda a že proti těm silným soupeřům budou hrát daleko líp, daleko koncentrovanějc a s daleko větším úsilím. V utkání dvou rozdílných polovin podlehla HC Olomouc HC Kladnu 2-4 po třetinách 1-0, 1-2 a 0-2 a loňský extraligový lídr možná nahlane skutečně našel ztracené sebevědomí.